Pilařovi. Slavná houslařská rodina, která posunula věhlas českého houslařství ve světě. Královéhradecký ateliér houslařského rodu Pilařů slaví už 90 let a houslařské umění se tady předává z generace na generaci. Rodina houslařů Pilařových pochází z takzvané krkonošské houslařské školy. Můj dědeček Karel Pilař přišel do Hradce v roce 1924, poté co provandroval kus Evropy, jak se tehdy to dělalo. Byl v Berlíně, v Hágu a měl už nějaký místo vyjednaný v Paříži, ale nabídlo se mu tady na Dukelský, tehdy to byla Husova, krámek, který byl jako volnej, a protože on byl z Podkrkonoší, ze Starý Paky, tak ten Hradec se mu líbil. On už ho znal, to bylo v té době město, které se bouřlivě rozvíjelo, tehdy to byl už, se říkalo, Salon republiky. Jemu se tady moc líbilo, cítil tady příležitost, měl to blízko, mohl vlakem jezdit do té Staré Paky, takže tu příležitost chytil a ten ateliér tady, tu dílničku otevřel. A od té doby vlastně jako rod způsobíme v Hradci Králové. Mistr houslař Karel Pilař započal rodinnou tradici, která nemá obdoby. V houslařském umění pak pokračoval jeho syn Vladimír, vnuk Tomáš a čtvrtou generaci zastupuje dcera Tomáše Pilaře Šárka. Ta chtěla houslařské umění dělat už od malička. Já jsem opravdu se narodila s tím, že ty housle chci dělat. A vím, že i mi to tak otec říkal, že kdykoliv jsem přišla jako malá do dílny, tak jsem vždycky mu říkala, že chci dělat housle a že to jednou bude moje zaměstnání, takže asi jsem se s tím narodila. Vůně dřeva, éterických olejů a pryskyřice učarovala i manželovi Šárky, který se do rodiny Pilařů přiženil a jak sám říká, je za to velmi rád. Zapojil jsem se aktivně, ale vždycky říkám, že dřív jsem v domě bydlel, než pracoval, protože samozřejmě je tady zástup lidí, kteří by dali život za to, aby tady mohli pracovat v tom domě. A mě to spadlo úplně omylem do klína, tak jsem si říkal, že vlastně není důvod tuhle šanci zahazovat, že to je vlastně krásný řemeslo. Vzácné dřeviny pro výrobu nástrojů se nechávají Pilařovi dovážet ze zahraničí. Ve své sbírce je mají houslisté svěcený, šporcel nebo hudeček. Hrají na ně muzikanti po celém světě. V Americe, Austrálii, Japonsku a dokonce i v Africe. Nástroje rodiny Pilařových experti považují za dokonalé pro tónové, výtvarné i řemeslné stránce. Pilařovi jsou v Hradci Králové pevně zakotveni už desítky let. A přestože osud mnohokrát nabízel jiné alternativy míst bydlení, rozhodně by neměnili. Tatínek byl velký patriot, ten se tady narodil v Hradci, tento město miloval. A já samozřejmě taky jsem moc rád, že tady jsem, protože to je město tak akorát pro mě, není velký. Já bych v Praze nechtěl být, a jinak tady přece máme všechno, co potřebujeme. Je tady úžasná kultura dneska, je tady filharmonie, je tady úžasný divadlo, divadelní festival, tím žijem taky. Takže město, úžasné město k bydlení, k žití a k působení.